Kamera jesenických návratů se toulala krajinou, až ji cesta zavedla 8 kilometrů od Opavy k půvabnému zámku Raduň, který jakoby z pohádky vystupuje z malebného venkova. Park vás okouzlí svou jedinečnou atmosférou. Rozprostírá se na ploše přibližně 28 hektarů jako rozlehlý anglický přírodně krajinářský park se 3 malebnými rybníky. Jak nám prozradila paní Kastelánka, park má kouzlo v každém ročním období, ale my jsme si pro návštěvu vybrali jarní čas, kdy se vše probouzí a kvete, stromy se balí do nového listí a příroda pulzuje životem. Mnohdy dokáže příroda vytvořit útvary, které probouzejí naši fantazii. Nepřipomíná vám to třeba postavu startujícího atleta? Park protínají i turistické trasy. Například žlutě značená stezka vede z Fulneku až do Opavy. Součástí parku je také naučná stezka, připomínající památku amerických letců. Kámen sem prý zahodil čert, když se mu kameny, podle pověsti, do Úsvitu nepodařilo donést na pekelnou stavbu. Zámek Raduň je krásným příkladem přeměny od středověké tvrze po moderní památkové využití. Na návrší pravděpodobně stávala gotická tvrz, neboť k roku 1320 je doložen pouze Fridrich z Raduně, u něhož se předpokládá, že tvrz vlastnil. Od počátku 16. století pak patřila Tvorkovským z Kravař. Tvrz byla přestavěna na renesanční zámek s hodinovou věží a arkádovým nádvořím. Jan Josef Lariš-Ménich zahájil rozsáhlou přestavbu v empírovém klasicistním stylu podle návrhu architekta Johana Englische. Přibyly oranžerie, zimní zahrada, park, ovocné sady a přeorganizované hospodářské zázemí. Sňatkem pak přešel majetek v roce 1832 do rukou Blicherů, potomků pruského maršála. Po válce sloužila budova jako zemědělské učiliště, škola, kulturní sál, knihovna, ordinace či objekt k bydlení. Od roku 1979 tu pak probíhala příprava pro přechod mobiliáře ze sousedního Hradce nad Moravicí. Byly sem převezeny tisíce uměleckých předmětů a zhruba 20 000 svazků knih. V červenci 1984 byl zámek otevřen veřejnosti jako první plně instalovaný památkový objekt na Opavsku. Přes zámecké schodiště vstupujeme do vnitřních prostor zámku. Máme na výběr z několika prohlídkových okruhů, které vás provedou různými částmi zámeckého života. Krásným prostorem je také jídelna. Z malé knihovny se přeneseme do odpoledního salonu. Velká knihovna zámku Raduň nás okouzlila. Na zámku Raduň se zároveň ukrývá fascinující kapitola spojená s osobností generála Blichera. Připomínky na jeho osobu nalezneme v zámeckých interiérech i archivních materiálech, ačkoliv on sám zde nikdy nepobýval.
Závěrem prohlídky se dostáváme do sklepa, kde se nachází například nejstarší rozvodná skříň z 20. století nebo vodní rezervoár z 30. let 20. století. Projdeme parkem a ocitneme se u oranžérie, vonavého klenotu, který dává tomuto místu exotický půvab. Račte vstoupit a nechte se unášet opojnou vůní, která vás bude provázet na každém kroku. Empírová, novoklasicistní budova z let 1825 až 1826 představuje významný architektonický skvost své doby. Jako bychom se tu ocitli v jiném koutě světa. Citrusové dřeviny, pomerančovníky, vavříny, palmy, fíky, granátovníky, celkem téměř 700 druhů cizokrajných i domácích rostlin. Zatímco kdysi byla oranžerie zahradním prostorem pro odpočinek noblesních dam, dnes zve k posezení na lavičkách a k tiché relaxaci v příjemném prostředí. Po rekonstrukci, která byla dokončena v roce 2020, se návštěvníkům otevírá okrasná a bylinková zahrada, plná letniček a trvalek, šalvěje, kopru, majoránky či levandule. Na zahradu navazuje také ovocný sad. Komplex vodních prvků, stromů a mokřadních zón tvoří unikátní krajinnou scenérii v anglickém stylu. Rybníky zadržující vodu podporují zdejší faunu i floru. Vrchní rybník, nazývaný též zámecký. Jehož hladina zrcadlí obraz zámku. Pomalým krokem se blížíme k poslednímu zastavení na Sýpce a potkáváme tu i další návštěvníky. Uvnitř Sýpky se nachází návštěvnické centrum s kavárnou, cukrárnou a také pokladnou, kde si lze zakoupit vstupenky na prohlídky zámku. Tak zase někdy na výletě. Ahoj!